jsme na výpravice na Labíčku, nebo na Labi s Michalem. Jsme tady od včerejška, večer, akorát kolem půlnoci přišel první kapřík, nějaký 3 kilča. A dneska jsme zavážili asi 5 hodin ráno, asi kolem 5:45. Hned byla jízda, nic velkýho, ale moc krásná ryba. Takovýhle pěkný. Pojede do vody. Mám tady další ranní překvapení. Takovýhle. Zase menší, ale krásná ryba. Nic tady nevymýšlím. Ty první 2 záběry mi přišly na pelety. Tady to je SK 30 od Starbojců. 24 lupnul. Super kluk. Je tady další z kategorie obrů. Když jsem byl na vodě, tak ho zdolal Honzik. Takže ten patří Honzikovi, akorát že Honzik nechce rybice ublížit, viď? A jdeme do vodičky. Super. Tady další ze série malinkých. Takovýhle krásnej SK 30, jízda jako bejk. Tadyhle toho sluplo 2 24, krásný zaspodeček. Tak jo, pustíme. Tak tady máme dalšího ze série malých labáčků. Tentokrát peletky, halibutky. Levný dostupný krmení, super. Krásný šupíček, malinký. Takovýhle kapřík. 2 24 koule. SK 30. Háček od Neše. Ještě používám Starbice, tady to je 5. Mikro proti hrotem. Jsem byl asi já. 2 peletky, máme halibutky. Nic složitýho. Tohle to tam dávám jenom kvůli tomu, aby se mi ten vlasec nechytal za to očko zpátky. Já mám 2 lehce seřízlý 24 skáčka. Ten návazec úplně stejný. Tohle stanávacová šnůrka. Používám ji už asi 8 let. Stojí asi 70 korun. Nespadla mi z toho nikdy ani jedna ryba. Nepoužívám nic jiného. Tenhle kapřík má takovou zvláštnost. No tak. Tenhle kapřík má takovou zvláštnost. Zase teda malinký, ale má jenom jedno oko. Tohle to nemá. No. Ale vzal to statečně. Tak mě zbudil další malý labáček, ale tenhle ten je teda krásný. Tak vám chci ukázat. Opravdu nádherná ryba. Tak taky zdravím
Že jo, vyjel jsem s Honzou poprvé, mě vzal Honza na Labe, poprvé v životě chytám na Labi. Honza už má asi 8, 9, 10, prostě hodně ryb, sice menších, ale mě se po 24 hodinách konečně povedl kapřík. Je to teda zatím největší, co jsme spolu chytli, ale je to můj první kapr na Labi, tak mám ohromnou radost a 24 hodin jsem na něj čekal. Takže takovýhle krásný můj první labáček po 24 hodinách, tak jsem moc šťastný, ještě máme před sebou zhruba jeden den, tak doufám, že se mi ještě nějaký povede. Tak se zatím mějte a jsem rád, že mě Honza vytáhl na Labe. Dík. Tak asi po 3/4 hodince mi na druhý prut přišla moje druhá ryba. Trošku takový záběr. Byl jsem tady na ten prut takový zoufalý, tak jsem se šel podívat, kam bych ho mohl převést, nebo kam bychom to mohli posadit. A v tom mi Honza na mě píská, že mi akorát to zabralo a mám tady druhýho krásného labského kapříka. Nádherný. Zase trošku větší, než tady máme. Ale mám obrovskou radost. Moje druhá ryba z Labe. Takže jsem strašně spokojený a rád. Takže jsem rád, že jsem tady s Honzou byl a mám trošku lepší náladu. Tak samozřejmě půjde zpátky a pokračujeme. Tak díkes. Já jsem se nakonec dočkal o trošku větší ryby než tamtej. Ale to je jako jenom krásný šupek labskej. Krásný, čistý, hezký souboj. Nádherně to vzal, krásná jízda. Pomalá, hezká. Necukal palicí, parádní úplně, tak jdeme do vody. Tak se mi splnil můj labský sen, po těch malejch, co jsem tady chytal, tak přišlo tohle dělo, tohle labský dělo si na nás přišlo podívat. Nádherný lisák. Úplně úžasná ryba. Povodil mě neskutečně. Byl to boj, smotal mi druhou udici. Ale prostě nádherný. Už na prutě byl, má trošičku rozseklý koutek. Ale super ryba. Děkuju. Čekáme, až nám uschnou věci. V 9 ráno chceme balit. Tak v 6:30 jsem to ještě zavez. A ještě přišel takovýhle krasavec. Krásný šupik z Labička. Je super. Tak zatím, čau. Tak balíme a tak jsem se taky dočekal. Honza udělal asi 25 ryb. Já 3. Takže tady toho mám taky na rozloučenou. Ale jsem rád, že jsem tady mohl bejt. A takový můj asi letoš poslední labský kapřík. Tak jsem rád, že aspoň přišel. Balíme a jedeme domů. Takže super. Tak se mějte. Čau, es. Děkuju. Co máš, čau, ne? Neboj.
naše sestavička. Takže car for you, Car Brothers a Honzik. A Honzik. Čau. Čau a jezdí.